Stephenu Boucherovi, čaroději Windows, a drakovi DOS, bez kterého bych tuto knihu byl napsal tužkou. Blbjen. Rytíř Hyle naléhal, aby vzali hlavy s sebou. Tarly je bude chtít vystavit na hradbách, trval na svém. Nemáme dehet, namítla Brienne. Maso by začalo zahnívat. Nech je tady. Představa, že bude putovat zeleným šerem borových lesů s hlavami mužů, které zabila, se jí pranic nezamlouvala. Rytíř Hyle ji neposlechl. Sám usekl mrtvým hlavy, svázal je všechny 3 dohromady za vlasy a zavěsil si je k sedlu. Brienne neměla jinou možnost, než se snažit předstírat, že je nevidí, ale někdy zvlášť za nocí cítila na svých zádech jejich mrtvé oči a jednou se jí zdálo, že slyší, jak si spolu šeptají. Vraceli se po vlastních stopách. Na prasklepetu bylo chladno a vlhko, některé dny pršelo, jindy déšť celý den aspoň hrozil. Ani chvíli si neužili tepla. I když se někde utábořili, bylo obtížné najít dostatek suchého dříví na rozdělání ohně. Než se dostali do Panenského jezírka, přidala se k nim armáda mač, jakási vrána vyklovala Střapáčovi oko a Vepř i Tymeon se hemžili larvami. Brienne a Podrick již nějaký čas jeli dobrých 100 jardů vpředu, aby pachu hniloby unikly. Rytíř Hyle tvrdil, že ten zápach přestal vnímat. Zakopej je, říkala mu Brienne pokaždé, když si rozdělali tábor na noc, ale Lovecký o tom nechtěl ani slyšet. S největší pravděpodobností namluví lordu Randylovi, že všechny 3 zabil sám. Rytíř však, budiž mu to ke cti, nic takového neudělal. Ten zajíkavý panoš hodil kámen, řekl, když byli společně s Brian uvedeni před lorda Randyla Tarlyho na nádvoří Skopovcova hradu. Hlavy předali seržantovi stráží, kterému bylo řečeno, aby je nechal očistit, namočit do dechtu a vystavit nad městskou bránu. O zbytek se postarala šermířka. To zabila všechny 3 sama? Nechtěl věřit. Lord Randyll bojovala tak, že by klidně zabila ještě další 3. A našla si Starkovo děvče? Zajímal se Tarly. Ne, můj pane. Místo toho si zabila jakési krysy. Působilo ti potěšení zabíjet je? Ne, můj pane. Škoda. Nu dostala si ochutnat krev. Dokázala si cokoliv, co si s tím chtěla dokázat. Nyní je na čase, aby svlékla zbroj a znovu oblékla oděv vhodný pro ženu. V přístavu kotví lodě. Jedna z nich bude stavět na Tarthu. Posadím tě na ní. Děkuji, můj pane, ale ne. Obličej lorda Tarlyho naznačoval, že by se mu nic nelíbilo víc, než nabodnout na kopí její vlastní hlavu a vystavit ji nad bránou Panenského jezírka společně s Tymeonovou, Vepřovou a Střapáčovou. Máš tedy v úmyslu pokračovat v téhle frašce? Mám v úmyslu najít paní Sansu. Mohu-li promluvit, můj pane? Ozval se rytíř Hyle. Díval jsem se, jak bojuje s drancíři. Je silnější než většina mužů a rychlá. Tu ten meč je rychlý, odsekl lord Randyll. Taková už je povaha valyrijské oceli. Silnější než většina mužů? Ano, je to zrůdná hříčka přírody, to nemohu popřít. Ten mne nikdy nebude mít v lásce, pomyslela si Brienne, ať udělám cokoliv. Můj pane, je možné, že o té dívce něco ví Sandor Clegane. Kdybych ho našla, Zed Clegana se stal psanek. Zdá se, že teď jezdí s Berikem Dondarrionem, anebo taky ne. Povídačky se různí. Zjistí mi, kde se schovávají, a já jim rozpářu břicha, vytahám z nich vnitřnosti a spálím je. Pověsili jsme už celé tuxty psanců, ale jejich vůdci nám stále unikají. Clegane Dondarrion, ten rudý kněz, a teď ještě ta žena, Kamenosrdce, ty si myslíš, že bys je mohla najít, když to nedokážu já? Můj pane, já neměla pro něj odpověď. Jediné, co mohu udělat, je pokusit se o to. Tak to tedy zkus. Máš svůj královský list. Mé svolení nepotřebuješ. Ale já ti je přesto dávám. Budeš-li mít štěstí, vyvázneš z toho jen z otlaky od sedla. Pokud ne, pak tě možná Clegane nechá žít poté, co tě ona, ta jeho smečka, znásilní. Můžeš se pak odplazit zpátky na Tart s bastardem nějakého psa v břiše. Brienne jeho slova ignorovala. Smím se zeptat, můj pane, kolik mužů jezdí s ohařem?
6 nebo 60 nebo 600. Řekl bych, že to závisí na tom, koho se zeptáš. Randall Tarly již měl jejich konverzace zjevně pokrk. Začal se od Brienne odvracet. Pokud bychom mohli, můj panoš, a já požádat o tvou pohostinnost, dokud budeme, žáděj si, o co chceš. Já tě pod svou střechou nestpím. Rytíř Hyle popošel kupředu. Mohu-li promluvit, můj pane, tak to chápu tak, že je to stále střecha pána Skopovce. Tarly si rytíře změřil jedovatým pohledem. Skopovec má odvahu červa. O Skopovci přede mnou vůbec nemluv. A co se týče tebe, moje paní, říká se, že tvůj otec je dobrý člověk. Pokud ano, lituji ho. Někteří muži jsou požehnáni syny, jiní dcerami. Žádný člověk si nezasluhuje být proklet něčím takovým, jako jsi ty. Žij si či zemři, paní Brian. Ale dokud budu v Panenském jezírku vládnout já, tak se sem nevracej. Slova jsou vítr, řekla si Brian v duchu. Nemohou ti ublížit, nechej je přelít se přes sebe. Jak si přeješ, můj pane? Pokusila se říct, ale Tarly byl pryč dřív, než se jí to ze sebe podařilo vypravit. Vyšla z nádvoří jako náměsíčná, vůbec nevěděla, kam jde. Rytíř Hyle ji dohonil. Jsou to nějaké hostince. Zavrtěla hlavou. Nechtěla slovecky mluvit. Pamatuješ si na smradlavou husu? Její plášť tím místem stále páchl. Proč? Čekej tam na mne zítra v poledne. Můj bratranec Alin byl jedním z těch, koho poslali pátrat po Ohary. Promluvím s ním. Proč bys to dělal? Proč ne? Když se ti podaří uspět tam, kde Alin selhal, budu si ho tím pak moci dobírat celé roky. V Panenském jezírku skutečně pořád ještě stály hostince, v tomhle se ryti Hyle nemýlil. Některé však byly vypáleny během jednoho drancování či druhého, ale ještě nebyla dokončena jejich přestavba a ty, které zbyly, byly přeplněné k prasknutí muži z armády lorda Tarlyho. Obešli je s Podrickem během toho odpoledne všechny do jednoho, avšak ubytování nesehnali. Pane, moje paní, řekl Podrick, když slunce již zapadalo. Jsou tu lodě. Na lodích jsou kavalce. Houpací sítě. Nebo pryčny. Přístavu stále brousili muži lorda Randilla, hustě jako mouchy, které se hemžily nad hlavami 3 krvavých drancířů, ale jejich seržant znal Brian od vidění a nechal jí projít. Místní rybáři uvazovali na noc svoje bárky a hlasitým vyvoláváním nabízeli úlovek, ale její zájem se soustředil na větší lodě, které brázdívaly bouřlivé vody úzkého moře. Přístavu jich kotvilo na půl tuxtu, třebaže na Kitánově dceři již vyvažovali lana, protože měla vyplout s večerním přílivem. Brian s Podrickem obcházeli zbývající lodě. Kapitán, dívky z Rakoměsta, ji považoval za děvku a odbyl ji tím, že jeho loď není vykřičený dům a harpunář na ibenské velibářské lodi se nabídl, že koupí jejího chlapce, ale jinde měli víc štěstí. Na bruslaři koupila Podrickovi pomeranč. Byla to koga, která vyplula ze starého města směrem na Tyroš, Pentos a Šerodol. Další bude Rakoměsto, řekl jí kapitán. A odtamtud kolem prstů do Sestrova a Bílého přístavu, pokud to bouře dovolí. Je to čistá loď, s méně krysami než většina, a taky máme na palubě čerstvá vejce a nově stlučené máslo. Hledá moje paní cestu na sever? My. Zatím ne. Byla v pokušení, ale zatímco mířili k dalšímu molu, Podrick zašoupal nohama a zeptal se: Pane, moje paní? Co kdyby šla moje paní domů? Chci říct moje druhá paní. Pane, paní Sansa. Její domov vypálili. To já vím, jenže jsou tam její bohové. A bohové zemřít nemohou. Bohové zemřít nemohou, ale dívky ano. Tymeon byl krutý muž a vrah, ale nemyslím si, že o Ohařovi lhal. Nemůžeme se vydat na sever, dokud to nebudeme vědět s jistotou. Pak si najdeme jinou loď. Na východním konci přístavu konečně nalezli útočiště na palubě živly doničené obchodní galéry paní Zmiru. Ošklivě se nakláněla, v jakési bouři přišla o stěžeň a polovinu posádky
ale její majitel neměl dost peněz na opravu a tak byl rád, když dostal od Brienne nějaký ten peníz a za to jí a Podrickovi dovolil, aby se podělili o prázdnou kajutu. Strávili nepokojnou noc. Brienne se 3krát probudila. Jednou, když začalo pršet a jednou při zapraskání, kdy ji ani nevěděla proč, přepadla utkvělá představa, že se tmou krade mrštný Dick, aby ji zabil. Procitla s nožem v ruce, ale všude byl klid. Ve tmě těsné malé kajuty jí malou chvíli trvalo, než si uvědomila, že mrštný Dick je mrtvý. Když konečně odplula zpátky do spánku, zdálo se jí o mužích, které zabila. Tančili kolem ní, posmívali se jí, štípali ji, zatímco ona po nich sekala svým nožem. Rozsekala je na krvavé cáry, ale oni pořád křepčili kolem. Střapáč, Tymeon a Veprs, ale taky Lord Randil, Vargohout a rudý Ronet Věžovský. Ronet svíral v prstech růži. Když ji k ní natáhl, usekla mu ruku. Probudila se zbrocená potem a zbytek noci strávila schoulená pod svým pláštěm, naslouchajíc ťukání deště do paluby nad hlavou. Čas od času uslyšela vzdálené zahřmění a myslela přitom na brávoskou loď, která vyplula s večerním přílivem. Příštího rána znovu zašla k smradlavé huse. Probudila její rozcuchanou majitelku a zaplatila jí za mastné klobásky, pečený chléb, půl číše vína, džbán svařené vody a 2 čisté poháry. Žena na Brienne mhouřila oči, když dávala svařit vodu. Ty seš ta velká, co odešla s mrštným Dickem. Pamatuju si to. Podved tě? Ne. Znásilnil tě? Ne. Ukrat ty koně? Ne. Savilio Sansi. Psanci? Zdálo se, že žena je spíš zvědavá než vyděšená. Já vždycky říkala, že Dick bude viset, anebo ho pošlou na zeď. Snědli opečený chléb a polovinu klobásek. Podrick ty svoje spláchl vodou ochucenou kapkou vína, zatímco Brienne si dala pohár vína ředěného vodou a přemýšlela, proč tam vůbec chodila. Hil Lovecký nebyl opravdový rytíř. Jeho pochtivý obličej byl jen kejklířskou maskou. Já jeho pomoc nepotřebuji. Nepotřebuji jeho ochranu. A nepotřebuji ani jeho. Říkala si, stejně asi nepřijde. Když mi řekl, že se tady s ním nám setkat, byl to jen další z jeho hloupých žertů. Už vstávala od stolu, když rytíř konečně přišel. Moje paní, Podricku. Pohlédl na poháry, talíře a napůl snědené klobásky chladnoucí v loužičce mastnoty a upřímně se zděsil. Bohové, já doufal, že